Hej. Jsme k nám a sedli si na postel, tak se ptám, budeme rapovat, kluky kývnul ano a tak to vše začalo. Našli si beat, už co se nám líbilo, jsme si stáli, za ty dva tracky jsme zvedli latku vejš. Máme někde váš hejt, teď je ten co tvá záležitost, chycem svůj příležitost a přitáh k tobě. Teď dělám hudbu jenom kvůli tobě, budu ji dělat i v hrobě, je mi zvlášť blbě. Jednou jsme si řekli, že budeme dělat rap, teď je to jako fed, každý nový pár, který nemá nikdo z vás, sešli se úbaj a napsali si text, byla to hrůza, abych vám pravdu řekl, psali od Skypeu mikrofon, byla to hrůza, znělo to diktafon, ale teď jsme vejš, serem na váš hej, nech mě vejš, co se mi z vás blej, vždycky jsem chtěl dělat rap a teď se mi to plní, já jsem kluk, co si sem splnil, touhu v srdci naplnil.